Pravidelné sjezdy a setkání členů pořádá každoročně spolek sběratelů a přátel Ex Libris. Ten letošní se uskutečnil v Hradci Králové. Účastnili se ho sběratelé, umělci, tvůrci Ex Libris a přátelé drobné grafiky. Dneska se to potkalo přibližně 122 členů sběratelů Ex Libris na tomto kongresu. To nejsou jenom Češi, je to normálně z České republiky převážně. Máme tady ale přátelé z Holandska, z Belgie a z Německa. A z Rakouska taky, je tu dva sběratelé, jsou z Rakouska u nás tady. V rámci takového setkání si sběratelé vyměňují grafiky Ex Libris, navazují nová přátelství, domlouvají se s umělci na další spolupráci, nechybí procházky po městě nebo třeba návštěvy muzeí. No tak je to láska k normálně k umění v první řadě, pochopitelně. A já bych to viděl taky tak, umění je poměrně drahá záležitost a tohle je záležitost, která se nechá ještě normálně takový normální úrovni sbírat. Takže se to dá i zaplatit. Ale jsou to krásné věci, to je bez diskuze normálně a člověk se s tím potěší určitě doma. Ale ten prvopočátek je láska prostě k umění. Místa konání srazů jsou pravidelně obměňována. Výstavní síň Hradeckého biskupského paláce byla sběrateli doslova zaplněna a organizátoři slíbili, že se někdy v budoucnu ve východočeské metropoli opět potkají.